Tak takhle, jo? Mm-hmm. Tak pojď. Jedem. A tahej. To je ono. Co to děláte? No co asi? Já jsem chtěl koupit motorovku, že jo? Pamatuješ, ale to bylo pořád. Co všechno si uříznu a neuříznu. Protože pila dětem do rukou nepatří. U mě už nejsou malý dítě. Já taky nemyslím tebe, Jonáši. Cože? Aha. Víš co? Ale klidně můžu jít koupit dřevo klesákům. Ale kdybych měl motorovku, tak je to zum zum a je to hotovo. Kdybys ty měl motorovku, tak je opravdu hotovo. Maminka má vždycky pravdu. Co? Tak jedem? No tak jo. Práce v lese je pěkná dřina. Raději se na to převléknu. Profesor mi to řekl. Aha. No tak ještě, že ho máme. No to jo. Počkejte přece. Ahoj. Zdár, čau, kluci. Čau. Jak jste tak dlouho? No, táta parkoval. Nazdar. Ahoj. Tak, chtěl mi nasadit. Díky. A jdeme na to. Tak jo. Dřevo bylo pro lidi důležité. Od dávno věku se používalo pro výrobu nástrojů a sloužilo i jako stavební materiál. Kácení stromu byla odjakživa hotová věda. Dřevorubci dokážou strom pokácet tak, že spadne přesně tam, kam chtějí. Kácí se vždy v jasně daných oblastech, aby les zůstal lesem. Za každý strom, který padne, se musí zasadit jeden nový. To bylo ofous. Nezapomeňte, hlavní je bezpečnost. Kluci, tohle je harvestor. Díky němu se lesní práce posunula na úplně jinou úroveň. Harvestor dokáže strop pokácet a rozřezat dřív než parta dřevorubců. No tak to ještě nezná nás, že jo? To jsme viděli na chalupě, viď, Jonáši? Touhle pilou strom uřízne, nože kmen odvětví, válce si ho posunou a tohle kolečko všechno změří na požadovanou délku. A my se teď podíváme, jak to celé maká. Pojďte za mnou. Rameno harvestoru je velice pohyblivé, je ovládáno joystickem z kabiny a má veliký dosah. Skoro stejně jako moje robotická ruka. Harvestor strom uchytí a uřízne těsně nad zemí, takže nehrozí, že strom někomu spadne na hlavu. Což je dobře. Ten samý stroj dokáže kmen odvětvit a rozřezat a dřevo tak připravit k dalšímu zpracování. No a kdo to odnese? Přece silný dřevorubec. Na to je určený jiný stroj.
vyvážecí souprava, která je schopná najednou vyvést z lesa 10 kubických metrů dřeva. Kubický metr je tolik dřeva, že by se z něho dala postavit věž až do třetího patra paneláku. A nepřijeli jste náhodou pro dřevo? No tak hodilo by se. Tak ho dostanete se slevou, když si ho sami pokácíte. Hm? No počkej, to nejde, ne? Jak nejde? To víš, že to jde. Fakt? No jasně. To bude úžasné, Jonáši. Úžasné! Tak, tady jsou. Ahoj. Nazdar. Pojď. A užijte si to. Vy se zatím. Ahoj. Čau. Ahoj. Křiče krev uteče ze žurána, ze žu večer čase vleče. Zuby naší ruční pily dávno už se otupily za chvíli. Jdu úplně bez síly. Mít tak v ruce pilu novou a nejlépe motorovou. A nebo pozor, něco jako kombaj, ale co dokáže stromu alej pokácet a nařezat to bez práce. Motorem by nám to mohlo klápat. Harvestor kácí loupa, ořezává klády. Podívej, jak si ten strom bere do parády. Stroje jsou fajn nápad. S pořádným motorem by nám to mohlo klápat. Harvestor kácí loupa, ořezává klády. Podívej, jak si ten strom bere do parády. Nebudu to Hele, dík. Tohle ti pak stačí. No jasně, úplně v klidu. Co jsem dlužnej? Nic. Nevrbí. Ne, nic. Ale to nejde, nic, to nejde. Ale nic nememu. Nezamluvej a uznej, že jsem to zvládl jako chlap. No dobře. Už ani dřevodobectví není, co bývalo. Ale kdybys měl jít třeba kutat uhlí. No tak bych jezdil s kombajnem na uhlí. Kombajn je fajn. Má pravdu. Ach jo, ty děti jsou pořád víc jako dospělí. Nebo je to tím, že jsou dospělí jako děti? No tak díky, no, co ti mám říct? Nemáš za. Dík, měj se, čau. Mě. Ahoj. Tak ahoj. Jonáši, ahoj. Čau. Čau. Tati, otevírá se nám kufr. Co? Chceš něco udělat? Ne. Vůbec bych se nezlobil, kdyby tady na to byl nějaký stroj. Vždyť je. Štípačka dřeva? Fakt? Počkej, ale to mi něco říká. To ti zase řekl ten profesor? To jsem ti neřekl. Necháme ho v tom. Teda, vy jste ale šikovní. A nechtělo by to dát pod nějakou střechu, aby to nezmoklo? Maminka má vždycky pravdu. Dřevo musí pořádně vyschnout, aby dobře topilo. Chcete s tím pomoct? Ne. Ne? Tak ne. Tak jdem? Jo. Hele, stejně by se hodila ta motorovka. Jo. Co si o tom myslí profesor? No, že jednou budete dobrý kamarádi.